Tady u dalšího videa. A koupal jsem tady a našel jsem diamanty. Jo, diamanty. Já je tady rychle skopnu. Bude jako jen krátký video, aby se si jako jsem užili ten okamžik, kdy jsem našel ty diamanty. Já jsem si po sobě poctivě kontroloval, co mám tady na stropě. Bohužel je jen 5. Ale to je přesně to, kolik jich potřebuju. Ale vlastně, komu se nechce, jako to všechno. No když, je to dobrý způsob utrácení. Utrácení diamantů. No, takže... Můžu mi tady někdo vysvětlit, sakra. Jo, konečně. No a to bude se pro dnešní všechno. Říkal jsem, že to bude spíš taková ochutnávka. Teda spíš. A ukázal jsem, aby se užili samozřejmě okamžik, kdy jsem našel ty diamanty. Takže já už mám podle mě kolik sakra procent. Jo, 8. No nic, ale to je pro dnešní video všechno.